Neziskovky. Krásný večer, milí posluchači, je pondělí 20. ledna, krátce po 20. hodině, a to znamená, že začíná další díl pořadu Neziskovky. Dneska si představíme mezinárodní a neziskovou společnost, která organizuje a podporuje mezikulturní pobyty a vzdělávání. Je velkou ctí přivítat ve studiu paní Hanku Večerkovou, nebo slečnu. Slečnu. Slečnu Hanku Večerkovou, hezký večer. Hezký večer vám. Tak, pojďme pěkně od začátku. V krátkosti nám prosím představte vaši mezinárodní a neziskovou společnost. Mm-hmm. Tak ještě jednou hezký večer. Já jsem teda Hana Večerková, jsem tu dnes za AFS Mezikulturní programy, což je neziskovka působící nejenom v České republice, ale po celém světě, tam, kde nám to politická a ekonomická situace dovoluje. A v Česku působíme díky pražské kanceláři a 9 dobrovolnickým skupinám, které se nachází v celé České republice. Naším hlavním cílem jsou takzvané středoškolské programy, kde středoškolákům, jak českým, tak zahraničním studentům dáváme příležitost studovat v cizí zemi. A také nejenom, že vzděláváme tímto způsobem středoškoláky, ale i pedagogy, konkrétně teda české pedagogy, který pracují se zahraničními studenty, s našimi i z jiných organizací. Pojďme k jednotlivým těm pobytům. Začneme studiem v zahraničí. Mm-hmm. To se týká tedy českých studentů. Řekněte mi věkový limit těch studentů. Český středoškoláci se na program můžou přihlásit cca, když jim je 14 let, jelikož přihlašovací proces může být velmi dlouhý, což znamená třeba i půl roku až rok. Horní hranice je nějakých 17 až 18 let. Záleží na konkrétní zemi, kterou si člověk vybere. A je to z důvodu toho, že v zemích středoškoláci končí jinak, což znamená, že třeba v Americe studenti maturují, když jim je 18, ale například v Hongkongu už, když jim je 16, 17, tak aby český student v zahraničí byl co nejblíž té věkové skupině. Na jak dlouho vyjíždějí středoškoláci? Nejčastější program, který si u nás český studenti vybírají, je rok, neboli 10 měsíců, je to vlastně náš školní rok. Dále je to 5 měsíců, tedy jedno pololetí, anebo 3měsíční programy krátkodobé, a teď v posledních 2-3 letech se snažíme i takzvané intenzivní jednoměsíční programy během prázdnin. Řekněte mi, je o to velký zájem? Zájem ze strany středoškoláků ano. Vlastně spousta studentů, který se s námi skontaktuje, jim to přijde jako velmi zajímavá zkušenost, příležitost, ne zkušenost, pardon. Tak zkušenost taky. A zkušenost je to taky samozřejmě pak. Ale často narážíme na problém s financemi, protože ty programy jsou přeci jenom drahé, jelikož je v nich v poplatku je obsaženo úplně všechno od pojištění letenek, ubytování a umístění do škol, takže hledáme občas kompromis, že kontaktujeme třeba jiné nadace nebo neziskovky. I my sami máme stipendijní sbírku a snažíme se jim pak pomoct finančně, aby si ten pobyt mohli dovolit. A přispíváte každému tomu středoškolákovi, nebo vybíráte třeba z nějakých třeba sociálně slabších, kdy víte, že ta rodina třeba na to má, pak zase naopak některé rodiny na to třeba nemají? Mm-hmm. Snažíme se dělat kompromis i mezi tím, takže některé naše stipendia jsou pouze pro sociálně slabší pro studenty ze sociálně slabších rodin, a některé naše stipendia jsou na základě motivačního dopisu, doporučení ze školy, takže spíš taký prospěchový stipendium. Kolik to stojí třeba na takový rok cca? Tohle hodně záleží na zemi a záleží to z důvodu toho, že třeba zdravotní pojištění je v každý zemi jiný. Do USA se platí úplně jiná částka než třeba do Itálie, která je v rámci schengenského prostoru. Ale můžem říct, že se pohybujeme třeba od 200 tisíc do 280. Na rok? Na rok. Tak to zase není tak strašná částka na to, že to je roční studium v zahraničí. Není to velký, když se člověk zamyslí, co všechno je v tom pokrytý. Ano, ano, právě. Ale jako takový to je první moment, když vidíte takhle velkou částku, tak si člověk řekne, to je prostě moc. Pak, když se člověk začne zajímat na ty jednotlivé věci, které jsou
tom obsažený, tak dost často se nám stává, že jak rodiče, tak učitelé změní názor a vlastně jim to přijde jako adekvátní. Jak je to ošetřeno? Protože většina těch středoškoláků jsou ještě neplnoletí. Jezdí v nějakých skupinkách s nějakým dozorem na ty pobyty nebo jezdí úplně sami? Co se týče umístění v hostitelské rodině, když si teda středoškolák vyjede například tu Itálii, jak jsem zmiňovala, a řekne si, já chci teda na rok strávit v Itálii, tak to funguje tak, že my ho umístíme do hostitelské rodiny, která ale nemá právní zodpovědnost. Právní zodpovědnost zůstává i nadále českým naturálním rodičům. A právě bezpečnost na školních výletech je na učitelích. Během cesty do zahraničí je teda na AFS. A probíhá to tak, že naši dobrovolníci na pražském letišti teda studenta takzvaně převezmou, dají mu emergency telefon, dají mu všechny kontakty, kdyby se něco stalo, tak aby věděl, co má dělat. Když má přímý let, tak si ho teda v té zemi rovnou vyzvedává AFS konkrétní země. Když má let s přestupy jedním nebo dvěma, snažíme se, aby těch přestupů bylo co nejmíň, tak má emergency telefon na konkrétní zemi, kde přestupuje a kdyby se cokoliv stalo, tak může se obrátit na AFS v té zemi. Takže on cestuje sám? Studenti cestují sami nebo ve skupinách, záleží, kolik jich ten daný rok jede do toho konkrétního státu. Takže když jede třeba 15 studentů do USA, tak se snažíme, aby aspoň do New Yorku letěli všichni společně a pak se teprve rozprchnou do jednotlivých amerických států. Když jede třeba student do Tajska nebo Hongkongu, kde máme většinou po jednom, tak cestuje sám, ale s tím, že teda je podmínka toho vyzvednutí a přivez tý pomoci na letišti. Co rodiče, nebojí se takhle pustit teenagera na druhý konec světa? Určitě se bojí. Je to asi pochopitelný, je to prostě, i ty 3 měsíce je dost dlouhá doba, nikdy nevíte. Často se bojí maminky, méně často se bojí tatínkové, ale občas se tatínkové bojí víc jak maminky, což je docela zajímavý a vtipný. Ptám se na to, jestli probíhá nějaká konkrétní spolupráce vlastně s vaší organizací, s těmi rodiči, jestli tam probíhá nějaké poradenství, případně nějaké, já nevím, psychologická pomoc třeba, jak se osamostatnit nebo odpoutat se od toho, jako dopřát mu ten prostor, aby vycestoval do zahraničí. My v rámci organizace pořádáme takzvaný AFS Starter, což je vlastně první informační schůzka pro rodiče, kde mluví naše koordinátorka studia zahraničí a ta se snaží je rodiče připravit na tuhle možnost. A zároveň často tam přijdou studenti s rodičema, kteří jsou právě takový jako, no a co když se něco stane, tak se tam kolegyně vždycky snaží jako je přesvědčit, ne, je to všechno pošéfený, prostě 24 hodin telefony, by se něco stalo a tak. A teda přímo před programem, když teda student už jako jede, tak je ještě jedna informační schůzka, která trvá asi cca 3-4 hodiny. A ta se týká fakt jenom ujištění rodičů, že cokoliv se stane, tak tohle je krizová komunikace a takhle budeme reagovat. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme mezinárodní a neziskovou společnost, která organizuje podporu mezikulturních pobytů a vzdělávání. A povídáme si s Hankou Večerkovou, tak zůstaňte s námi. Neziskovky. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme mezinárodní a neziskovou společnost, která organizuje a podporuje mezikulturní pobyty a vzdělávání především středoškoláků. Se mnou ve studiu sedí paní Hanka Večerková, slečna Hanka Večerková. Milá mladá dáma, ještě jednou hezký večer. Ještě jednou vám. Děkuju. Pojďme k těm hostitelským rodinám. Když tedy vyjede středoškolák na zahraniční cestu, ať už na ten krátkodobý pobyt nebo na ten dlouhodobý pobyt a přebývá v té hostitelské rodině, jak probíhá ta
spolupráce a komunikace, jak si je vybíráte, jak víte, že ta rodina je spolehlivá, že tam tomu dítě nic nehrozí, že mu dají najíst a že dohlídnou na to, aby se pravidelně koupala, takové ty praktické věci. Já si dovolím na tuhle otázku odpovědět naší českou realitu, kterou vlastně známe a máme zažitou. My můžeme říct, že s českým AFS spolupracuje cca 50% rodin opakovaně. Tím pádem jednou se k nám dostali, hostili studenta, byli spokojení a buď následující rok nebo třeba s dvouroční, tříroční pauzou se k nám vrací. Výběr hostitelské rodiny vypadá tak, že rodina vyplní kontaktní formulář u nás na webových stránkách, následně se jim ozve náš koordinátor zahraničních studentů, otevře jim přihlášku a rodina začne vyplňovat přihlášku se základními údaji, ať už to jsou jejich zájmy, koníčky, jak spolu tráví volný čas, ale i věci typu alergie, nemoci, kolik členů v domácnosti v domově bydlí a tak. Následně tuhle přihlášku my jako AFS zpracujeme a někteří z našich starších dobrovolníků, většinou hostitelských maminek, který v minulosti už zahraničního studenta doma měli, jedou k ním domů udělat takzvaný interview, kde vlastně AFS kontroluje to, že student bude mít dobré zázemí, místo, kde bude bydlet, nějak stůl na psaní a postel, což jsou vlastně naše jediné dvě asi pravidla, aby se rodina stala hostitelskou rodinou. Musí mít dva členy domácnosti, takže to můžou být klidně i rozvedení rodiče jenom s dítětem, ale musí být tedy alespoň dva lidé. A student musí mít vlastní postel a nejlépe i psací stůl. Co z toho ta rodina má? Rodina z toho má... Kromě dobrého pocitu. Ten dobrý pocit, přesně. Má z toho tu mezikulturní zkušenost. Má možnost si na 3, 5 nebo těch 10 měsíců vlastně pozvat středoškoláka z úplně jiné kultury a sdílet s ním české zvyky, jejich zvyky. A já můžu i ze své vlastní zkušenosti říct, když jsme hostili holčinu z Hongkongu a pak kluka z Chile, že nejenom, že ta rodina pozná vlastně sama sebe dost, protože je to intenzivní zkušenost. Je to prostě nový člen rodiny, který a studenti se vážně stávají běžným členem rodin. A následně je to super, že si fakt můžete jako kouknout na českou kulturu jinýma očima a dozvědět se z první roky něco o jiné kultuře. Takže vy jste taky měli u vás v rodině zahraniční studenty. Řekněte mi, jak to zvládali vaši rodiče? Mí rodiče neumí ani jeden anglicky. Právě na to narážím. A občas to bylo docela zajímavé. Ke konci programu se teda jak studenti, tak rodiče se naučili pár anglických slov, studenti pár českých slov. A vím, že třeba mýmu mladšímu bratrovi se angličtina úplně zlepšila, to bylo super. Nejlepší na tom byla babička, ta byla vždycky skvělá, když se s ním chtěla povídat, tak jako otevřela česko-anglický slovník a jeli, tak to bylo moc hezký. Ale vlastně někteří studenti se dokážou naučit česky a máme z těch 60 studentů, co sem každý rok přijedou, tak máme třeba 9-10, kterých zvládnou češtinu na úrovni B1. Někteří až B2. Dobře, vaši rodiče měli doma vás. Předpokládám, že vy jste jazykově skvěle vybavená minimálně angličtinou, ne-li dalšími jazyky. Ale jak je to třeba v těch rodinách, kde vlastně ten středoškolák tu angličtinu třeba tak neovládá, protože on tam jede, aby se ji naučil, že jo? A ty rodiny jak spolu komunikují? No to je právě to úsměvný na tom, že vlastně studenti, kteří sem jedou, se většinou nejedou naučit angličtinu. Oni umí anglicky, to určitě, ale jich v 80% je primární účel se tu naučit česky. Mluvíme o těch studentech, co přijíždí k nám. Ano, přesně tak. Ta angličtina je tam takový hezký bonus, protože ze začátku ve škole s rodinou i s kamarády mluví anglicky, ale i díky hodinám češtiny, který vlastně mají v rámci programu, by se student pomalu měl rozmluvit česky víc a víc. A já znám spoustu rodin, který anglicky prostě nemluví a někteří říkají, a já s ním anglicky mluvit nebudu a vždycky... Pardon. Jak to říct?
studenti, kteří se dostanou do neanglicky mluvících rodin, jsou vlastně ty nejvíc zapadlí do té komunity, protože ve výsledku se naučí strašně moc rychle česky, třeba i během 3-4 měsíců. Najdou si mnohem snáš kamarády ve škole a dokážou mnohem líp zapadnout do chodu té rodiny, do té domácnosti, protože ten jazyk zvládají. Super, děkuju. Pojďme k vaší další aktivitě a to je dobrovolnictví. Povězte nám o tom něco. Tyhle programy, jak zahraniční studenti u nás v České republice, tak český studenti v zahraničí můžou být zprostředkovaný právě díky dobrovolníkům. V České republice máme nějakých 250 až 300 dobrovolníků rozdělený do 9 dobrovolnických skupin. Skupiny jsou většinou kolem velkých měst typu Ústí, Liberec, samozřejmě Praha, Brno, Olomouc, Ostrava. Silnou základnu máme ale i v Plzni, na Pardubicku a Táborsku, Českobodějovicku. A dobrovolníci začínají s náma často, když se vrátí z programu studenti. Často s náma začínají dobrovolníci díky prezentacím, které máme na školách, kde představujeme AFS. A jedinou vlastně podmínkou, kterou máme, že studentům dobrovolníkům musí být 15 let a měli by dělat dobrovolnictví, protože je to baví, že to není něco, tak, že musí, ale zároveň to nemusí dobrovolníci obětovat 50 hodin měsíčně, to vůbec nestačí, hodina, dvě, záleží jenom na nich. Co je náplní toho dobrovolníka? My máme tak, řekněme, 3 základní náplně pro dobrovolníky. Jsou to právě práce se zahraničními studenty tady v Čechách, ať už je to kontaktní osoba, kterou má každý student povinně. Je to takový průvod se českou kulturou a když je nějaký problém s rodinou nebo ve škole, tak je to takový důvěrník pro toho studenta. Jsou to výlety se studentama jak po Česku, tak do ostatních zemí. Může to být pořádání AFS plesu, aby studenti zažili takovou českou takový český maturitní ples. Pak to jsou dobrovolníci, kteří chtějí pomáhat naopak českým studentům výjíždět do zahraničí. Ty třeba vedou soustředění, které máme se studentama, nebo dělají to interview u nich doma. A následně, když se studenti vrátí, tak jim pomáhají třeba s ponávratovým šokem, jaký je to vrátit se zpátky do Čech, do rodiny a do české kultury. A poslední takový pilíř nebo aktivita jsou právě prezentace na školách, různý PR akce, ať už to jsou festivaly, besedy, mezikulturní pikniky a nebo taky marketing, sociální sítě, zpráva facebookových stránek. Starší dobrovolníci třeba pak školí, jsou to školitelé, který právě předávají zkušenosti mladším dobrovolníkům, anebo jsou to organizátoři velkých akcí AFS Plusu, Mega Weekendu, který pořádáme každý říjen a je to vlastně taková velká školitelská akce pro český a za evropský dobrovolníky. Děkuju. Posloucháte pondělní pořad neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme AFS, mezinárodní a neziskovou společnost, která organizuje a podporuje mezikulturní pobyty a vzdělávání. Tak poslouchejte s námi. Neziskovky. Posloucháte pořád neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme AFS, mezinárodní a neziskovou společnost, organizaci, která pořádá a podporuje mezikulturní pobyty a vzdělávání. A povídáme si s Hankou Večerkovou. Slečno, ještě jednou hezký večer. Hezký večer. Pojďme teďka ke vzdělávání pedagogů, protože to je jeden z vašich pilířů. To znamená, že vlastně vy nejen, že vysíláte české studenty do zahraničí a přijímáte zahraniční studenty v Česku, ale také vlastně vzděláváte pedagogy. Jak to probíhá? Je to tak. Vzděláváme pro pedagogy z důvodu toho, aby zahraniční studenti, nečesky mluvící studenti tady v Čechách měli zázemí. Asi je nám jasný, že čeština je prostě těžký jazyk. A v současné době stále mnoho pedagogů nemluví
anglicky, tak aby si mohli časově dovolit zvládat hodinu s českými studenty a pak ještě s jedním z dvouma studentama, který nemluví právě českým jazykem. My v současné době máme pro pedagogy připravený dva akreditované kurzy, jak zapojit cizince do výuky a komunikovat a domluvit se, který jsou cca 6 a 4 hodiny, probíhají formou kurzu v Praze a v posledních dvou letech byly nabízeny pouze školám, se kterými dlouhodobě spolupracujeme. Od tohoto roku bychom se chtěli kurzy rozšířit do více školám. A zároveň máme teda připravenou e-learningovou platformu, která by taky od letošního roku měla být zpřístupněná do škol a tam právě pedagogové nebo zaměstnanci vzdělávacích institucí můžou dostat základní informace, co se týká kultury, vzdělávání, jak pracovat s česky nemluvícím studentem a jak ho popřípadně teda zapojit do té výuky, aby to nebylo na úkor právě těm českým dětem, který tam mají prostě 45 minut a víc nejde. Děkuju. Vy máte ale spoustu plánů na příští půl rok. Představte nám aspoň pár z nich. Plány na příští půl rok určitě. Máme tu zahraniční studenty do konce června, takže některé výlety s nima, ať už to jsou výlety po Čechách nebo do zahraničí, klasický Berlín, Krakov, Budapešť, Vídeň. Dále je to teda naše konference pro pedagogy a zaměstnance vzdělávacích institucí, která se bude konat v březnu a bude letos zaměřená na aktuální témata českého školství. Bude to třeba, témata budou, jak český školství napomáhá studentům, nebo jak můžeme komunikovat generační rozdíl mezi studenty a pedagogy. V současné době máme potvrzený asi 2 nebo 3 řečníky, z toho víme, že jeden bude Susanne Baum, která reprezentuje finské školství a je to učitelka spolupracující finské školy právě. Dalším naším takovým cílem do budoucna je úspěšný spořádání takzvaného Volunteer Summer Summitu, což je letní dobrovolnický summit pro evropský dobrovolníky v rámci AFS, který se letos bude konat u nás v České republice. Je to asi 14. ročník, takže máme z toho velkou radost, že se povedlo ho přivést konečně k nám do Čech. A je to tedy 5 dní intenzivního vzdělávání, workshopů, vyměňování zkušeností mezi nejenom českými dobrovolníky, ale právě evropskými. A občas se nám povede přivést dobrovolníky například z Uruguaje, Indonésie, Ghany, dejme tomu ze zemí, kde AFS kanceláře taky velmi dobře fungují a chtěli by znát takovou tu evropskou realitu, aby třeba věděli, na co studenty nebo dobrovolníky připravit. To podstatné, kdy a kde? 14.8. v Koutech na Vysočině. Super, děkuju. Ještě nějaký plány máte? V dubnu se bude pořádat samozřejmě AFS Plus, na který se těší hlavně teda zahraniční studenti, protože nemůžou být umístěni do maturitních ročníků a teda nemají svůj maturitní ples. Takže my jim ho nahrazujeme tímhle způsobem. Je to velká akce pro cca 150 lidí tady v Praze. A teda to už překračujeme tu půlroční dobu, ale třeba v říjnu pořádáme takzvaný megavíkend, což je letní volunteers dobrovolnický summit, ale v takovém menším měřítku pouze pro české dobrovolníky s přispěním například maďarských, polských nebo slovenských dobrovolníků. No, čeká vás toho hodně. To určitě, no. Jestli nás poslouchá někdo, kdo by měl zájem se zapojit, tak kde najde informace? Veškeré informace může člověk nalézt na našich webových stránkách, které jsou teda www.afs.cz. Je tam složka jak pro studenty, kteří by chtěli do zahraničí, tak pro budoucí potenciální hostitelské rodiny nebo dobrovolníky. A v případě, že poslouchá někdo z pedagogů, který by měli zájem o konferenci v březnu, tak je tam určitě i složka školy a vzdělávání, kde se dá dozvědět více informací. Půl hodina utekla jako voda. Má poslední otázka. Je něco, na co jsem se nezeptala? Co byste chtěla říct?
Já si myslím, že jsme to asi probrali úplně všechno. Chtěla bych vám moc poděkovat za pozvání a za tuhle skvělou příležitost představit naší neziskovou organizaci vašim posluchačům. A doufám, že třeba v budoucnu se uvidíme na některý jiný akci pro zaměřený na neziskový sektor. Určitě. Já moc děkuju, že jste přijala pozvání do pořadu neziskovky a doufám, že jsme se tady neviděli a neslyšeli s posluchači naposled. Děkuju. Hezký večer. Hezký večer i vám, milí posluchači, krásný večer. Já se pro tuto chvíli loučím a příští týden opět pořad neziskovky od 20 hodin na Rádiu Applaus. Teď už ale krásnou dobrou noc. Neziskovky.